Ahoj, já jsem Francis, vítejte na online učiteli a v dnešním videu se podíváme na dílo Revizor od Gogola. Vítám vás taky v novém rozložení, jak možná vidíte. To je důvod, proč jsem poslední měsíc nenahrál ani jedno video, takže snad se to teďka začne měnit. Revizor je komedii omylů, je to dílo, které původně vyšlo v roce 1836 a bylo v roce 1842 přepracováno a je založeno na anekdotě, kterou údajně Gogolovi předal ruský básník Aleksandr Puškin. Příběh o pěti dějstvích se odehrává v malém ruském městečku ve 30. letech 19. století a vypráví o Chlestakovovi, pošetilém hazardním hráči a nízkopostaveném vládním úředníkovi, který je stělesněním nezodpovědnosti, lehkomyslnosti a roztržitosti. Hra je přímou výtkou politické korupce v imperialistickém Rusku, zesměšňuje maloměšťáctví a tematicky si utahuje z lidské hrabivosti, pošetilosti a nepochopení. Revizor je komedí o milu, kdy v literatuře se v tomhle období nacházíme v takzvaném ruském realismu, což je období, kdy autoři berou náměty ze všedních, každodenních činností lidského života a tady tyto příběhy následně vypráví objektivně dobře, bez přikrášlení a bez jakékoliv další fantazie. Tato hra byla přeložena do velkého množství světových jazyků a má za sebou více než desítky filmových zpracování. Hra se odehrává v malé ruské gubernii ve 30. letech 19. století. První dějství se odehrává v Hejtmanově domě, kde se sešlo několik vládních úředníků z města na schůzi. Hejtman pozval soudce, školního inspektora, vedoucího charitativních organizací, městského policistu a místního lékaře, aby informoval, že z Petrohradu je na cestě vládní revizor. Hejtman sdělí svým kolegům, že revizor přijede inkognito a s tajnými instrukcemi, aby zhodnotil místní správce a jejich činnost. Úředníci jsou takovou vyhlídkou zděšení. Hejtman horečně nařizuje úředníkům, aby udělali vše, co je nutné, aby zakryli korupční prohřešky a neetické praktiky, k nímž ve městě už léta dochází. Zatímco se úředníci snaží vymyslet, jak zakrýt korupci, vtrhnou do domu statkáři Bobčinský a Dobčinský a všechny informují, že před dvěma týdny přijela podezřelá osoba z Petrohradu a ubytovala se v místním hostinci. Druhé dějství se odehrává v Chlestakovově pokoji v hostinci. Sluha Osip vysvětluje, že 23-letý Chlestakov je nízko postavený vládní úředník, který prohrál všechny peníze v kartách a nemůže si dovolit zaplatit za dvoutýdenní ubytování a stravu v hostinci. Když hejtman vstoupí do pokoje, předpokládá, že Chlestakov je revizor. Hejtman nabídne Chlestakovovi, že ho provede po různých vládních institucích ve městě. Zmíní před Chlestakovem prohlídku vězení, což v něm vyvolá dojem, že je začen za nezaplacení úštů v hostinci. V tomto zmatku hejtman pozve Chlestakova k sobě domů. Chlestakov souhlasí, aniž by věděl, že se opletou s někým jiným. Třetí dějství se odehrává v Hejtmanově domě. Hejtmanova manželka a dcera, Anna a Maria, s napětím očekávají příjezd revizora. Poté, co hejtman Chlestakovovi nabídne solidní jídlo, vstoupí oba do domu. Postupem času si Chlestakov uvědomí, že si ho spletli s mnohem výše postaveným vládním úředníkem. V důsledku toho se Chlestakov oddává divokým představám o svém opulentním životním stylu v Petrohradě, když se později Chlestakov na noc uchýlí do svého pokoje a nám Maria se dohadují, s kterou z nich Chlestakov flirtoval. Čtvrté dějství se rovněž odehrává v sídle Heitmana. Heitman vyšle každého z městských úředníků, aby Chlestakovovi poskytli tolik peněz, kolik si od nich vyžádá. Hejtman doufá, že úplatky zabrání Chlestakovovi, aby informoval úřady v Petrohradě. Chlestakov nabídky plně využije a od každého úředníka žádá peníze jako půjčku. Když úředníci odejdou, napíše Chlestakov dopis Strapičkinovi, svému příteli v Petrohradě, v němž popisuje, jak si jej všichni předbíhají a chlubí se, kolik peněz se mu podařilo od městských úředníků získat. Chlestakov začne flirtovat s Mariou, když Maria na chvíli opustí místnost, Chlestakov flirtuje i s Anou. Když Maria znovu vstoupí do místnosti a zjistí, že Chlestakov vyznává Aně nehynoucí lásku, Chlestakov okamžitě požádá Mariu o ruku. Přichází hejtman, který zpočátku nevěří, že Chlestakov požádal o ruku jeho dcery, ale brzy se nechá přesvědčit. Do místnosti vstoupí Osip, který vymýšlí, jak uprchnout z města dříve, než budou odhaleni. Chlestakov oznámí hejtmanovi a jeho rodině, Žena několik dní odjíždí, ale brzy se vrátí do města, aby se oženil s Mariou. Páté dějství je závěrečné dějství. Hitman a jeho žena fantazírují a chlubí se extravagantním životním stylem, který očekávají v Petrohradě, jakmile se Maria provdá za vysoce postaveného revizora Chlestakova. Přichází pošťák, který nelegálně otevřel a přečetl dopis, který Chlestakov napsal Trapičkinovi. Pošťák odhalí Chlestakovu velkolepý podvod, kdy podvedl místní úředníky, aby uvěřili, že je někým jiným a v důsledku toho je obral o peníze. Hejtman se označí za idiota, protože si Chlestakova spletl s někým významným. Hejtman se obrátí k publiku a pronese slavnou větu, čemu se smějete. Sami sobě se smějete? V tu chvíli přichází vojenský policista a prohlašuje, že přijel skutečný revizor. Hra končí tím, že všechny postavy zůstávají strnulé, v překvapeném a vyděšeném poznání, že přijel skutečný revizor.